Pro upřesnění místa probíhajících depistáží je vhodné si vytvořit seznam vlastních lokalit. Záleží čistě na vás, jak podrobná bude jejich struktura. Webová aplikace vám zde také umožňuje sledovat, kdy a jaké depistáže v konkrétní lokalitě proběhly. Aplikace nabízí možnost navázat lokality na konkrétní obce či katastrální území. Název, doplňující informace o lokalitě, je možné editovat. Lokality, na které není navázána žádná depistáž či informační akce, je možné odstranit.